tomto rodinném domě není slovo rodinný pouhou frází. Tento dům je opravdu jako stvořený pro početnou rodinu. Skvělá lokalita s dobrou dostupností. Jen pár minut od domu je autobusová zastávka Měšická, ze které se dostanete do 20 minut na stanici metra Ládví. Do nákupního centra Letňany se dostanete autem do 10 minut. Žije zde jen zhruba 3000 obyvatel a Bašť je výjimečná tím, že zde najdete téměř ve 100% jen rodinné domy. Dům je z roku 2006 a spolehlivě splní všechny požadavky na soukromí, pohodlí a komfort. Nabízí dispozici 5 plus KK, skoro 180 metrů, dvě podlaží a krásnou zahradu. Srdcem domu je opravdu veliký obývací pokoj s kuchyní s jedinečnou atmosférou, kterou vytváří velkorysý prostor, který navazuje na vstup na terasu a zahradu. Co v domě zcela jistě zaujme, jsou koupelny, které jsou hned 3. A to se vždycky hodí. Dům se sestává ze 2 pater. Ve spodním patře se nachází obývací pokoj s kuchyní s přímým vstupem na terasu a zahradu. Dále koupelna s technickou místností a garáž. V horním patře jsou 4 pokoje, z nichž jeden má vlastní koupelnu s vanou a šatnu. Všechny pokoje v domě jsou neprůchozí. Na patře je dále hlavní koupelna a komora. Všechny místnosti jsou vybaveny klimatizací a dům je zajištěn alarmem s napojením na centrální pult ochrany. Dům je celý podsklepený a nabízí tak další možnosti využití prostoru pro dětskou hernu, ateliér a podobně. Váš vůz zaparkujete pohodlně do garáže, na pozemku nebo na ulici před domem, kde je vždy dostatek místa. Zahrada s automatickou závlahou a nadzemním bazénem má téměř 500 metrů čtverečních. Je zde dostatek místa pro vybudování venkovního grilu nebo hřiště pro děti. Úplně nejlépe uděláte, když se na dům přijedete podívat sami. Slibuji vám, že prostor a řešení domu vás nadchne.